Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Stellaris. Stellaris, co mi to děláš? Vyšel patch 1.3, který toho sakra hodně změnil. Změnil toho, co se týče planet a habitability, změnil i v podstatě stavbu lodí válečných. Změnil ještě spoustu dalších věcí, přidal věci. Třeba tady tenhle ten panel, kde víceméně je to furt to samé, akorát je to rozděleno už takhle nějak jakoby šikovněji, řekněme. Objevily se tady nějaký další možnosti, jako tady tenhle ten expansion planner, který úplně teda nechápu, k čemu slouží, kromě toho, že je to v podstatě asi jenom seznam planet, který můžeme kolonizovat. Což je trošku nešikovně mi přijde tady udělaný, protože já mám u všech 100%, což by napovídalo, že je všechny můžu v klidu kolonizovat, že? A jako na jednu stranu můžu, na druhou stranu ne, protože 100% je samozřejmě díky tomu, že já mám roboty. Takže to ukazuje primárně roboty. I když moje rasa je primárně, jsou kyrliani. Takže nevím, proč není možný si tady vybrat. Výborně, no hurá, ale proč to neukazuje primárně, Kyrilliany, nebo respektive tu vaši rasu, super, tak aspoň někdo přemýšlel, dá se to i seřadit, to je dobrý. Můžu obsadit tenhle, hele, tady ta Tifim 3 je takový obsaditelný, kde je Tifim 3, no to všechno, to by se rostlo. Tifim 3 máme tady. Tyfim. Oni nepřidali oni náhru planety takhle. Tady mě to štve, že to ukazuje. Primárně to nejvyšší číslo, který samozřejmě vždycky budou roboti, protože ty můžou kamkoliv. Tam to aspoň jde se řadit, to je dobrý, to je šikovný. Dobrý, helejte se, nic nebudeme kolonizovat teďka, protože máme podstatnější věci na práci a to. To tady nějak dokončit, protože Stellaris necháme chvilku uležet. Ono sice vyšlo DLC, ale já teďka nějak nemám moc zájem ho kupovat a na tož hrát pak. Takže řekněme, že tohle to bude nejspíš s největší pravděpodobností poslední díl. Uvidíme teda, jak tady dopadne ta válka, zkusíme ji nějak dohrát. Navíc mě prostě zmizla flotila. Nebo zmizela, ona nezmizela, ona tam je, ten počet lidí je stejný, ale prostě military power jsem měl 3900 a mám 19600. Oni totiž tenhle design lodí, kdy máte křižníky, tak máte už vyloženě určitý sloty pro určitý zbraně, tedy T jako torpéda, takže tam můžeme dávat jenom torpéda. Což totálně zamíchalo bou flotilou. I tady případně tady těch štítů a těch jakoby, utility slotů, tak tady máme nějaký to plátování, takže to zvírá hull pointy. Totálně to zamíchalo mojí flotilou, která je absolutně teďka v podstatě v high. A já nejspíš budu muset zajet k nejbližší stanici je upgradeovat, protože jinak nemá cenu dál s nima bojovat, bych zbytečně u ně přišel. Teďka jsem tady asi půl hodinu strávil tím, že jsem dával ty lodi zase do pořádku, tak aby měli to, co mají mít, aby s nima šlo nějak hrát, to samý se stanicema. Konečně jsem upgradeoval i vědecký lodi, tak to je, co říct, po 40 epizodách. Ale my máme flotilu tu největší tady, což znamená, že my budeme muset odletět. My budeme muset odletět asi na Omikron. Že bližší tady nic není. Hej, Rimok, bude muset chvilku počkat. Jak to vypadá na dalších těch jejich tady planetách, nebo na těch našich tady planetách, co jsme dobili? Tady máme naše armády. Armády. Možná bychom teoreticky mohli ty armády. Tady mají dvě planety, já jsem si nevšiml, že tady mají dvě planety. Shite, ok. Postavili jsme na Solbohoru
Spaceport, což přidali taky, si to ukazuje, že jsi tam postavil Spaceport, to je fajn. Tady my jsme zničili opevnění, myslím, že tady máme naše čtyři křížníky, které je potřeba upgradeovat. Ano, hodně teda. 1300! Počkej, když tohle stojí 1300, kolik bude stát tohle? 1600. Ty vole. OK. A to jsem si říkal, jo, dobrý, máme hodně energy kreditu, máme hodně minerálů, v klidu. Tady jsme zničili teda opevnění. O, počkej, tady probíhá útok. Může stáhnout? Retreat. We own no armies on the surface. Vypšky, jakže nemáme žádný armády na povrchu. Co to je za armády? To nejsou naše armády. 15. Že... Dragouni. Útočící armáda z Rakon. Jaký z Rakon? Co tam dělá? Jaký z Rakon? A... Počkej. To jsou Ralteci. Oh, shite. Battleshipy! Do prkínka, kdy my máme battleshipy? Teprve se to staví 64 měsíců, no to je a naše. Tady Kyriani byli už od začátku tak nějak odsouzeni k menšímu úspěchu kvůli tomu, že ta věda u nich prostě nějak se nepovedla. Co mi, já potřebuji najít ty naše, tady máme construction ship, no to je skvělý. Já potřebuji najít naše pozemní jednotky, 8 jich máme tady, 9 jich máme tady, 8 jich máme tady, to bychom mohli dát dohromady, půlku z nich přesunout na jiné planety. Problém je, že na Byši potřebujeme vybombardovat opevnění. Tady máme tři, ty se stahujou zpátky, to je v pohodě, co je tady flot za flotilu. Na Omikronu. Co je za flotilu na Omikronu? Jo, tady jsou tyhle. Co tady dělají? Ty jedou zase sem? Počkej. Jo, ty jedou sem? A ty, jo, ty jedou takhle. Já jsem idiot, jedou. Ještě tak poznat, jakým směrem jedou, že? Dobrý. Z nějakého důvodu, a to jsem nepochopil, na Omikronu Perseus 8 prostě happiness šlo úplně. Habitability je 20% jenom. Přitom tady to ukazuje 100% a nenabízí to žádný ten jakože roboti 100 kili ani 20. Federace, dobře. Takže Omikron Perseus 8, díky tomu, oni totiž taky překopali tu habitability a přidali nějaký dva nový typy, myslím, že Alpine a Savanna. A to jako docela zamíchalo, to je tundra, ale my bychom měli mít tundru. My bychom měli mít jako tundru v pohodě přece. Ach jo. Je vždycky riziko těchhle z těch her, kdy oni přidají něco. A totálně to, mě to, když jsem nahrával teďka novou hru, tak mi to psalo, že tento save je nekompatibilní s novou verzí hry. Že to může vyústit nepředpokládané jevy. A ty se taky objevily, takže je jenom asi dobře, že to tady dokončíme nějak. Protože já už se s tím fakt nebudu asi úplně rozčilovat. Society. Třebu. Tundru jsme zkoumali přece. No jo, to ale neznamená, že budeme mít. Neskoumali? No, i kdybychom ji zkoumali, tak to neznamená, oni to tady změnili, on to tady vůbec není. Wow, OK, dobře. I kdybychom teda ji měli vyzkoumanou, tak to neznamená, že budeme mít větší happiness, ale bude
bude... Budeme jí moc kolonizovat. Ne, ale že budeme mít větší happiness. Jo, musíme nějak dát dohromady flotilu, protože tohle z toho... My tady bojujeme totiž na několika frontách. Tahle... Fortification... Budeme proti Obadínům tady. Už má jenom 4 planety. Tady by to mohli zvládnout Raltekové. Tady se mi trošku nelíbí to, že jsou tady Kvesiboři. A Kvesiboři s těma jsme ve válce, pokud se nepletu, že? Kontakty. Jsou Kvesiboři. Kvesiboři? Ano, jsme ve válce. To je strašný masakr, ty vztahy tady v tom. To je jako na jednu stranu se mi to líbí. Na druhou stranu, kdo se v tom má vyznat, že? Jede ta naše flotila hlavní už je doma, už je na Omikronu. To je super. Pičky, hele, bych se upgradeovat. Tak. Šup. A tebe asi taky vezmeme na to, na Romzir pojedeš, když už seš tady, míčit, to je jedno a ještě jsem tady stavil útočící, zase nějaký pozemní armády, tak to je fajn. Jak probíhá upgrade? 2%, 3%, 4%, wow, to bude na dlouho. Bude to drahý jako prase. Tak, ty už jsou tady. Kde jsou? Tady jsou. Upgrade. Co je to ale za to? To je nová, ne? Já jsem tady vlastně stavěl... Já jsem tady stavěl nový křižníky. Dobrý. Ty křižníky se samozřejmě nepostavily už upgradeovaný, takže musíme upgradeovat. To je bomba. Analyzed. Jo, strategic resources nám zmizelo. Oni totiž taky nějakým způsobem překopali a my je tady už prostě nemáme, takže ty naše veteriánské elektrárny jsou nám úplně teďka k ničemu. Co tady poslal? Jenom vědeckou loď naštěstí. Co ta vědecká loď tam dělá? Trosky nějaký. Ale ty nejsou naše trosky. No, u Kiru bychom potřebovali stáhnout. Můžeme na tom Sol Bohoru postavit nový roboty? Všechny ta beteriánská elektrárna. Ale jako nevypadá, že by potřebovala ten Betarian Stone. Nebo aspoň se to tady nikde neukazuje. Jídlo nebudu potřebovat, to je jasný. Že když dáme replace. Betarian Power Plant. Requires Betarian... Aha. On tile, na tom políčku. Takže oni změnili ty... What? Tady byl někde strategic resources, tady. Nic, tak hlavně, že jsem měl 3 Betarian Stony. Dobrý, jo, super. Člověka to hnedka víc baví, ta hra. Ne, to by bylo úplně začít od znova. Kde se to upgradeovalo? Tohle se upgradeovalo. Tak mě se upgradeovala flotila kompletně. Proč není upgradeovaná ta flotila?
tady jak si chybí. Tady jak si chybí vybavení. Kde je Battlestar? Jo. To je všechno vybaveno. Takže já mám ten design té lodi mám aktualizovaný. Máme tady všechno vyplněno. No ještě zkusím jednu věc, ale... Ještě zkusím jednu věc a to tohle. Je možný, že protože tam není ten spaceport na křižníky. Ne, je tady spaceport na křižníky, ok, tak to není ono. Tak já fakt nevím. Ne, ono se to ještě, počkej, ono se to ještě upgradeuje. Tak co se upgradeovalo? Něco se upgradeovalo. Ach jo. Pojďte, už jdeme. Když se to spojí, ta flotila. Ships upgraded. First voice cloakers, to jsou těhle. OK. Jasně. Jo, tyhle. Je to upgradeovaný. Super. Ježišmarja, co to je? Jo. Už to konečně změnil to, co jsem říkal minule, že by to mohlo ukazovat, jakože co se postavilo hnedka v té ikonce. Tak to je paráda. Paráda. No, tak aspoň něco funguje, to je super. Teď musíme rychle teda dokončit upgrade těch zbylejch lodí, hlavně ty hlavní flotily. Tady to máme celý roztroušený, to je hrozný, tady to je upgradeovaný už. To už je upgradeovaný, super. Takže vás, kde je zbytek, kde je 600? 600 je tamhle. Počkej, z čeho je to složeno? Takže 10 lodí, ne jako 10 slotů, jasně, takže jako... Pojedeš sem. Co se tady děje? Pozemní... OK, dobrý no. Tak hele, my se stahujeme odsaď z Miusu, protože Raltekové to evidentně zabírají. A nebo budou chtít zabírat. A já potřebuji upgradeovat ty lodě. Pošleme tam tady tu sedmou flotilu. To je tady. Ty jdou zpátky. Ti jsou kde? Co dělají tady pro boha? Jsou dva křižníky. Běžte se upgradeovat. Tak. A tyhle už jsou upgradeovaný. Dobře. Co dva křižníky? Kam je pošleme? Dva křižníky. Abych je poslal asi semhle na Byš. Potřebujeme tady jednak ochránit tu naši vědeckou loď a jednak tam potřebujeme zničit to opevnění. Tady Husko Squadron. Co tady dělá Husko Squadron? Jak korvety. To se mi nelíbí. Tak, debris analyzed. Ještě tam máš co analyzovat, Ukiro? Ještě tady máš co analyzovat, dobře, ale pak se hlavně musíš vydat pro upgrade a pro... Ale prdla pryč. A pro opravy. Jo. Tady hlavně přibyly nějaký i planety, že tady ten Vokan tady nebyl. Tropický svět. 20 pro Kirliany teda. Počkej, a není ten... Není ten Omikron. Co je Omikron? Ježišmarja, to je tundra přece. Ale jak to, že... Je to... Tady to ukazuje. Aha, oni změnili tundru na 20%. Proto.
Oni změnili tundru na 20%, takže mě to v podstatě zabilo celou planetu. OK. Ships upgrade complete. Výborně. Hnedka se nám o 300 zvedlo military power. Což teda stále je méně, než jsem měl, ale budíš. Ne, jako důležitým faktem zůstává to, že jsem nepřišel fyzicky o žádný lodě. Že... že v podstatě došlo jenom k přeorganizování toho těch zbraní. Toho systému, jakým ty zbraně fungujou. On útočí na ně? Ne, neútočí, on tady prostě jenom stojí. Okay. Nám se postavili útoční flotily. Což znamená... že my bychom mohli začít útočit. Na Birzunu. Sejdeme se na Birzunu. Tak, sejdeme se na Birzunu. Ježíš, kdo pak zemřel? Trokaksek zemřel, ježišmarja, guvernér Trokaksek. A kde jsou ty vůdci teďka tady? Gustav ale 119 let, ten furt jede, Gustav furt jede, ty bláho. Ale je strašně teda, ach jo, že za 119 let získal jenom 3 hvězdičky. Že to nedotáhl navíc. A kde to máme? Tady to máme. A kdo to byl? Ježišmarja. No, hlavně, že máme furt naše vůdce sektorů. To je v pohodě. To je v pohodě. Takže na Omikronu nejsou žádný další... tyhle ty vylepšení. No, tady toho moc není co vylepšit. Destroyery, solar panely... ale solar panely by se hodili teďka, tak koukám, jsem v minusu 4 zase. A Solbohor, tam už jsou solar panely. A farmy jsou mi k ničemu a observatoři mi taky k ničemu. Jo, dobře, tak. Přijde mi nějak chaotický se tady ve všem vyznat. V těch armádách. Mám všude mám něco málo, někde nějakou loď, 2 lodě, 3 lodě někde. Pošleme 3 lodě, 3 legie na Biš. Co se děje, kde jsme se setkali? Ou, Huskové tady mají flotilu, oni chystají výsadek někde. Ty kráso. Okej, to je masivní. Tady ta stanice. OK, spojíme. To by teoreticky mohlo stačit, že? Zautočíme prvé na stanici těžařskou, aby nás stejně asi zachytla. Proč se nepohybujete? To je zase ten náš pohon, co? Už myslel, že už to aspoň bude rychlejší o něco, ale ono ne. Jasně, hostile fleet. Engaged. Tady jsou kolonizovatelné planety, jak to tak vypadá. Ne? Continental. Tundra. To je tak nepřehledně udělané to kolonizování tady. Kdy nevíte, co vlastně můžete kolonizovat, protože jasně je to zelený, dobře, tak si říkám, tak to můžu kolonizovat. A hele, je to tundra, mám tam jenom 20%, nemůžu. Ale vlastně můžu, protože můžu postavit roboty, ale roboti jsou dost jako nešikovný na to. Je to takové divné. Ja, so, šup. Tak. A zautočíme prvé na tohle. Na stanici.
Spaceport, já jsem minule stavěl všude spaceporty, koukám, tak si to všude. To je taky nesmysl, že prostě ty výsadkové lodě se účastnějí toho boje, než aby zdrhli radši. Spousta hlášek. Dobrý. Můžu to, takhle. Takhle bude lepší. Tady to schytává. Ten to schytává hodně. Sakra. Po něm. Jo, prkínka. Ta stanice. Jo, a to je zase ten problém. Oni útočejí na tyhle ty v podstatě a ta stanice si tady už poradila s dvouma křižníkama. Jo, oni se tady sedou s těma hlencíma šmejdama, který nám nic neudělají. Ty vole, okej. Okay. Ne, tohle bude, na nějakou dobu to bude poslední díl ze Stellaris. Já věřím, že se k tomu vrátím, ale teďka už prostě, už ne. Stellaris je fajn, ale jakmile člověk se dostane jakoby do toho moc, tak začíná vidět ty nedostatky. A to já mám upřímně jako u většiny her od Paradoxu. Že oni jsou skvělí do nějaký doby. Ale pak stojí za prd. Koukám, že naše point defense systémy úspěšně ničejí jejich rakety. Takže snad bychom neměli přicházet o další lodě. Protože to vypadá, že tady naše systémy perfektně to tomu zabraňují. Ale vemte si, že nemáme zas tak velkou flotilu. A těch point defense systémů tam tolik taky nemáme. A jejich zbraňový systémy jsou absolutně neúčinný. To je docela zvláštní. To je docela jako OP. ta prošla. Ta taky prošla, sakra. Dobrý. Co to bylo? Ty rakety, které byly tady, zmizely v momentě, kdy jsme zničili tu stanici. To jako ne. Ty bláho. Society Research, jasně, Army Recruitment, výborně. Co se děje? Ibrak Kingdom byl now guaranteed Ty vole, všichni se proti mě spikli. Huskové, to jsou takový parchanti tady. A oni je všichni bránějí. Ty pláho, co to je? rivalita. OK, Kvefos, taky ptáci nás tady budou ohrožovat, jo. Non-aggression pact. Obadínové s Kvefosama. Wow, OK. OK, co to je? Independence Guaranteeing, Ibrak. A ještě Ibrak. Proti nám se spikla celá galaxie pomalu. Tak, tady jsou ty vzácné suroviny, tak my je evidentně asi musíme prvé vyzkoumat. Ale my jsme ten Beterian, ne, já jsem ho zkoumal vlastně, já si myslím, že zkoumal. No ale proč tam nikde není? K čemu je ten Engos Vapor? Vape Nation? Habitability plus 5% a tohle dělá food plus 20%. Potřebujeme spíš tohle asi. Tak. Teda naše flotila dostala celkem zabrat. Celkem. Probíhá bombardování. Co zase, kde se zase bojuje? Tady postav... Tady budeme potřebovat obrovskou armádu. Bombardujte. A já zatím dám dohromady
Já zatím dám dohromady naši flotilu. Naše legie. Naše legie. Tak, ne. Můžu tady odsaď, to bude lepší. Tak. Na Dexalonu. Kam to zavezeme? Kde to je? Tady. Tak se sejdeme na Boldúnu. Sejdeme se na Boldúnu. Ne, co jsem to chtěl. Ale prdlačky. Kde jí mám? Kde jí mám? A tady. Mhm. Tady to spojíme. Tady to vypadá jak? 2,5. Tady to bude trvat dlouho, tam máme jenom 2 křižníky. Tam by to chtěl posílit. Tady se setkala tahle flotila. Dobře, a to můžu spojit takhle rovnou. Tak. Spojilo se to? Hostile fleet engage a hnedka jsme zničili. Tady se to koukám nějak rozrostlo, nerozrostlo. Takže Kvesiboři a Jibrakové zaručují nezávislost Huskům a Obadínům. Nebo Kvefosové? Teď nevím. Oh, my už s nima sousedíme. Což nám moc na těch vztazích nepřidá. A Jibrakové přestali. No jo, to jsou celý Jibrakové. S tím bych si nic nezačínal. No nic, hlejte se. Nebudem to zbytečně dále prodlužovat. Válku jsme v podstatě vyhráli. Všechno jsme v podstatě dobili, to už je jenom spíš otázka času. Samozřejmě zajímavý by bylo, jak by to tady probíhalo. Ale asi by to probíhalo tak, že by nás postupně zničili. Nevím. Každopádně ten safe je rozbitej. Ten safe je rozbitej kvůli tomu peči. Píše mi to tam, že prostě není kompatibilní, může se a může se ta hra chovat divně, což se taky chová. A hlavně mi to rozbilo některých systémy a tak dále, a tak dále. Takže hold v tom asi nejspíš úplně pokračovat nebudeme. Možná třeba někdy, když dostanu chuť na to, tak buď a nebo někdy na streamu. Když nějaký bude někde. Těžko říct. Oni zase přestanou bojovat, že jo? No. Takže on tam vždycky jeden vylítne a oni přestanou dobývat. A mezi tím se to zase obnoví, ten... To je takovej, no, ty vole, dítě to zase obnovený. To nemá cenu tohle, to nemá cenu. OK, tak jo, hele. Mimochodem, nevím, jestli to vyjde dřív, nebo později to video se Stellaris, ale bude nová série z nové hry Endless Space 2, takže stále budeme mít strategii ve vesmíru, uvidím, zatím to hraju, jen tak jako lehce, sám, snažím se s tím seznámit, je to zase trošku úplně něco jiného, hraje se to trošku jinak, ale zatím teda musím říct, že mě to úplně jako nechytlo, takže uvidíme, jak moc dlouhej let's play to bude, pár videí z toho uděláme, pár videí z toho určitě bude, ale určitě bude 40 epizod nebo něco takového. Pár videí z toho udělám, aby jsme viděli, jak se to hraje a jestli to stojí za to. Ale ke Stellaris se třeba ještě někdy vrátíme. To jako nepochybuju. Protože budou vycházet asi i další DLC. Teď to DLC, tam je nějaká kampaň nebo něco takového, tak to bychom se třeba někdy v budoucnu na to mohli podívat. Ale nic neslibuju. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle neskutečně dlouhou sérii, kdo teda vydržel od začátku do konce. A jo, my se uvidíme zase někdy příště, ať už u nějaký jiný hry, nebo zase u Stellaris. Tak čau.